Takže čus, tady Kvarmen, vítám vás u nového videa. Tentokrát bude ze hry Minecraft. Rozhodl jsem se po dlouhé době, že natočím nějaké video, protože mě to baví, sice tam dlouho video nebylo, ale to vůbec jsem nevěděl, co mám natáčet. No každopádně jsem dorazil k Minecraftu, takže si myslím, že bychom mohli začít. Takže world bude třeba já nevím, třeba YouTube. YouTube. Mod, World of Edition, to je to všechno, dobrý. Sakra. YouTube, Create New World. Ohledně mečinu, to ještě nevím, nejsem si jistý, jestli budu ještě hrát mečím, protože mě tyko nějak zrovna moc nebaví, takže to se ještě uvidí a no prostě ještě nevím, jak to všechno se bude vyvíjet. Jinak děkuji těm, co se na mě koukají, když jich moc není, takže to jsem si fakt nechtěl zapnout. Takže sakra, ještě se asi načítá svět. Načítej si světe. No dobrý, myslím, že už můžeme začít. Jinak ty série budou zatím asi 15 minut. Počkej, já si trošku možná snížím. No, když spíš zvýším. Tyhle ty videa budou dlouhý asi tak kolem 15 minut. Protože si myslím, že to stačí a jako pro začátek. Takže další fakt nebudou. Ale prase, tak to si zabiju. Vtípni. Dobrý. Jinak ohledně Neoxe, tak ten nejspíš bude natáčet taky. Buď bude natáčet nějaký ten Metin, For Story, nebo taky Minecraft, ještě nevíme. Počkejte chvilku. Já se omlouvám, někdo zrovna přišel domů. Takže teď nevím, u čeho jsem skončil. Jo, u toho Neoxe. No, tak bude natáčet nějaký ten buď taky Minecraft, nebo no to se ještě prostě uvidí. Každopádně k Minecraftu si natěžíme nějaký dřevo. Budeme si natěžit stone. A tak dále. Začátku bych radši chtěl těžit, protože si myslím, že dělat si baráky zatím je úplně zbytečný. Jinak používám Optifine 125 HDB2, můžete to vidět tady. Takže jo. Ještě tamhle džungle. Já si dám crafting table, sticky. Počkat, teď jsem ještě něco chtěl vypnout. Mně se moc nelíbí, jak když jdu tak, jak se to... Jo, dobrý, už to jde. Když jdu tak úplně se to kejve ze strany na stranu, vím, že to je jako v reálu, ale je to takový zvláštní. Ježišmarja, teď někdo přišel, omlouvám se, hned tady budu. Ježiš, fakt se omlouvám, jsem zpátky. Ježišmarja, lak. Furt je lak. Dobrý, asi. Takže zase nevím, kde jsem skončil. Takže natěžíme si stone, nebo teda cobble. Děláme si kamenné věci a si půjdeme si najít nějakou jeskyňku. Omlouvám se za ty pauzy, když nemluvím, ale nejsem zkušený, moc nevím, co mám říkat. Tak mě za to prosím umluvte, abyste mě za to nějak neukamenovali.
Jinak myslím si, že na tento kanál by mohlo, teda jako bychom mohli nabrat pár členů, kteří by chtěli. Pište mi na Skype, který dám pod popise, do popisku videa. A Ježišmarja, zase někdo přišel. No dobrý, jsem zpátky, taky mě to štve, omlouvám se. Takže si uděláme nástroje. Co mi ještě chybí? Ještě meč. Tak a dám si to meč na 2, krumpáč na 1, pata na 4, takhle. A crafting table si vezmu s sebou. Ještě si natěžíme nějaký dřevo, než se někam vydáme. Ježiš, tady. A mohli bychom se v ní vlastně zabydlet, to mě nenapadlo. Tak. Jo, to je prasa, tak ty si půjdu, tak ty si půjdu pozabíjet. To bude masíčka. Tyjo, to je prasat. Tyjo, to je hustý. Tady je nějaký takovej bažinový biom. Tam je džungle. Tady je zimní, tam je taky zimní. Ještě poušť tu chybí. A bylo by to všechno. Tyjo, tady tyjo, zabil jsem už tolik prasat a jenom 3 masa. Aha, tak to není jeskyně. Budeme si asi natěžit nějaký to dřevo ještě. Myslím si, že z těch stromů snad padají i jabka, takže ty se nám budou taky určitě hodit. To je hustý, jak je takhle prostřed ten biom. Prostřed toho stromu. Jinak, hele, super kývka. Aha, nic s ní není. Čeká, teď nějak spadly FPSka. Zase, co to je? Zajímavý. Dobrý. Omlouvám se, to vůbec nevím, co bylo. Sapling, jablíčko. Jsem říkal, že to z toho padá. Jo, takže budeme najít jasně nějakou pěknou jeskyni, kde bychom natěžili nějaký suroviny. Ale tady to vypadá, že jo, super uhlí. Ježiš, kam to dávám. No to ne, super. Ježišmarja, ježišmarja. Podíváme se, na co hrajem. Nenormál, super. Potřebuji si rychle udělat torčku, abych to osvětlil, než sem přijde další pavouk. Ujde na mě. Vím. Osvětlit. Jo, dobrý. Co tu máme? Kyblík, string, kaka beans. Čestku si vezmeme. Ten spawner to zatím necháme. Já si takhle dám F3, vyfotím si to. Počkat, tak se, jo, už vím. Vyscreenuju si to. Počkej, čím se vlastně screenuje. Dobrý. Aby jsme věděli, kde ho máme. Tak super, máme tu i uhlí. Takže si ho hned určitě vytěžíme. Ježišmarja. Super, hned železo. To je fakt super. No. Jež prožeru to šarový maso. Ale creeper a docela pěkná jeskyně.
Myslím, že bychom se tady mohli zatím zabydlet, nebo chej. Myslím, že bychom se tady mohli zatím zabydlet. Další železo, super, počkej, není ještě tady třeba, není. Určitě si tady vytěžíme to. Omlouvám se, jestli je to nuda, fakt je to první díl a těžení se prostě nevyhneme. Takže je jasný, že něco vytěžit musíme. Jinak jestli chcete, abych třeba těžil v offscreenu nebo tak mi to napište, ale myslím si, že radši to budu těžit v tom normálně před vámi, abyste mi věřili, že jsem to opravdu vytěžil a že jsem si to nějak nedal přes ten program. Ježiš, teď se mi to vypadlo. No to je jedno. Sakra, super železo. Já fakt si myslím, že začátku by těch 15 minut mohlo stačit, že tak budeme postupně přidávat, ale jinak myslím, že to bude stačit. Ježiš, té vody a lávy. Počkat, mám ten kyblík, jo. Co kdybych vyplaval nahoru a vzal si vodu. Ježišmarja, co to tady je? Tak to je hustý. Vezmu si vodu a poliju tu lávu a jdu si tam vytěžit to železo. Tyjo, jsem tak chytrej. Dobře, to jsem nevymyslel dobře. Sakra, skeleton. Cípni. Ježišmarja, teď se mi to laglo. Ne. Chcípni na mor, ježiš. Ty mi neříkejte, že mě zabije ještě. Dobrý. Abych nemohl, kdybych řekl dobrý a najednou by tady dozad vybuchl creeper, tyjo. Když už jsem taky někdy viděl. Jo, ta jeskyně je opravdu rozlehlá. Hačá! Jo, dobrý. Tihnul jsem ho zabít. No to si snad děláte srandu. No super, takže já vůbec nevím, kudy jsem tam šel. Myslím, že jsem šel takhle. Radši poběžíme, jestli by nás něco sejmul. Jo, takhle. Jo, tam snad trefíme. Myslím si, že to nebylo někde dál. Tyjo, omlouvám se za menší fail hned za začátku. O nevím, jestli byl menší, prostě fail. Houbička, to si vezmu. Ježišmarja, no to mi ještě scházelo. Dám houbec rukou. Cípni. Dobrý. Strength, XPčka. Běžím, než to zmizí. Když jde spawn, vlastně ani nevím, jak dlouho trvá, ale myslím, že je nějaký dlouhý po posledním updateu. Nějakých 5 minut, nebo ani nevím, dlouho. Ježiš, ta díra. Tak si pozbíráme naše věci. Tady je to. Ale jablko. No tak já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Takže ještě tady dokopu tohle. Dělám si nějaký točky. Ježišmarja, 2 skeletony. No takže já si myslím, že jsme to tady mohli ukončit, takže se s váma loučím a těším se na vás u dalšího videa. Čus.